아기 저 저다 안녕하세요 아기 에이 도미 아기 그냥 Ahojtekrát, vítáme vás u dnešního videa a dneska rozbalíme poslední brand new box tohohle roku. A můžeme jít rovnou na to, dneska je takový jako lehkej oproti ostatním. Tak uvidíme, co v tom bude. Už to bude brambůrky. Ano, brambůrky. A ty já... To není fér dneska. To je pro mě. To není fér. A já začínám rovnou brambůrkama, které vypadají ultra mastně. A jsou to moravské brambůrky s česnekem. Česnekové. Není na žaludeční potíže před Vánocema. Mňam. Dáme si. A pak už ale pustíme něco. A si dáš taky. No, to je jedno. Ne, smrdí česnekově, dobře. Dobře smrdí. To jsou ty smrčitky. To byly strážnický, tohle jsou moravský. Tak to jsou lidovičky. Výborný, ježiš, těch nebude zlé, ale jsou tak výborný. A vyházím teď ten nepořádek a... Oni vědí, co potřebuju. A máme dobytečku kapíčko. Nestle. Ale to je asi... Normální. To je logrový, veď. 75. Takže to je logrový kafe, Nescafe, klasik, obyčejná káva. Připaná. A ochutnávat samozřejmě nebudem. Ne, ale počkej, já se na to podívám. Ježiš, to je slaný. A hodně jako česnekový. To je dobrý, to je ráda. Já si ještě dám, protože já na to mám chuť. Jdeme si vždycky kávy. Nebude, zamyslíte. Hele, ale píšou rozpustná, takže bude dobrý, takže to je klasický kafe, není to logrový, doufám, že to rozpustí, takže máme kafe. Super. Tak dál, já jdu do Jumexu. Mají nový balení úplně, luxusně vypadá jak nějakýho Španělska, tak jako dobře. Tak, já se na to těším, už dlouho nebyl. A tohle je pomerančový, můj nejoblíbenější, ježiš, tak to mi udělali velikou radost. Bleh. Pomeranč, ten já ráda. Ten je výborný. Super. Jo. Ten je teda bezvaný. Tak, a co pak máme dále? Tak dále máme Bohemia. Zimní, křupavé, solené. Protože jsou to takový ty obyčejný čipsy, co se dávají na Silvestra. Nebo čipsy, no spíš takové ty... Oni tam jsou sněhulácky. Takový ty obyčejný sušenky, co se, nebo sušenky. Jak se to říká? Krekry. Prostě takový malinký ty sušenky, jak co se... Jak takový ty preclíky, chudná tak preclíky, tak. Takový ty malý prostě, co se dávají vždycky třeba na Silvestra, co se jou, nebo aj na Vánoce, ale já jsem to vždycky vydával na Silvestra, to jsou takový ty, jak jsou... Nebo prostě na navštěvy, takový ten košiček, set, jo. No ten set, no, tak něco takovýho to je. A myslím si, že vždycky to rozděláš ty, a teď se toho ujmu já. A ochutnáme. A má to zimní motivy. Je tam sněhová vločka, tady nějaká bota, sněhulák. Zvony. Stromečky. Je tady sněhulák, křupavé bodky vločky, k nakousnutí. Delikátní stromeček, zvonivé preclíčky, bodky k nakousnutí a zlatavé sáňky. Sáňky? Zlatavé sáňky? Zlatavé sáňky taky. Já si nevím, nevím. Prosím, slečno. Děkuji a já chci huláka. Ho nevidím. Já chci botu. Bota je trápná. Ne, já chci mít auto. Ne, to je bota je trápná. By to asi bylo, víš? Za plotem. Kde je sněhulák? Tady je. Mám sněhuláka. A já to vezmu hrstí, protože já se tam nebojím. Prostě udělám to. Sněhulák padl za vlast. Mám cosi zomeného. Vypadá to asi takhle.
Já se skočím zubřit, tady máme. To je rozkošný. Krtečková svačinka, polomáčené sušenky s mléčnou polevou, mňam. Jezus, ale ten obal je úplně rozkošný. Už ten bych snědla. Počkej si. Já si to chystám. To chystám, neboj. A jméno, protože... se to trošku rozteklo, já to musím nějak odlepit. Udělám si skvělej. Je. Yeah. Co to je? Není to něco jak ty bebečka. Ty polomáčený třeba. Tohle ještě lepší. Jo? Tohle ještě lepší. Ty jsi tady rozdrobila tu půlku a mě dáš tu půlku. Máš větší půlku. No jo, ale... Takhle, čokoládu, něco jak polomáčené, plus zlatá opávě, nebo je to zlatá opávě? Co? Jo, jo. Bude to jenom opávě. Zlaté polomáčené. Z opávě. Jo. Takhle, jo. Mňam. To je výborné, že? Tak, ty jsou taky bezvadný. Ver. Tak. A já jsem přemýšlel, jak to teďka udělám a udělám to chytře. Zase nám poslali recept na svíčkovou omáčku. A abychom si mohli uvařit, tak nám poslali brusinky od firmy Kant. Takže na svíčkovou geniální. Já tak to teda nikdy nepoužívala. Jako mě to chutnalo. Vypadá to jenom... To chutná i na rohlík, jako my se to marmelády a neotvírala to si. Neotvíruj to. Tak otevírat to nebo já jsem to jenom zkusil, jak to voní, takže brusinky na svíčkou, ne, ideální. Brusinky? Jsou, ne, jsou dobrý. Tak, taková, mě to připadá nějak rybízovou marmeládu. No, to připadá nějak marmeláda jenom. No prostě marmeláda, ale to dobrý, já brusinky ráda. I sušený. Tak, já si beru, o, bezva, megle, smetana na vaření, ta se určitě taky bude hodit, tu používáme skoro do všeho, do vomáče, všeho, teda teďka nevím, o Vánocích to asi moc nepoužijem, ale je trmadlivá, si myslím. 30.5.2016, dobrý. To je dobrá na svíčkou, hele. To nám ale ještě vydrží možná domů. Dobytečku. Si ho schováme, když vydrží tak dlouho. Teď to tady to, že by to mohla být, jsme, že by to mohlo být k tý svíčkovi. Jo, tak jsme tady na do svíčkovi taky patří. Ne, rovnou už to tady mají, budu si říkat. Jsme tady na megle. Takže asi takhle to tam vypadá, že to tam sepsaný. A ozdobíme kávou. Tak. A já si vytáhnu chuťovku, kterou tě chutná, ale já... Bude křivík, ne? No, máme tu, má šmak. Má to dobře. Špak už zase? Má špak, má šmak. Co špak, má šmak? Má šmak, má špak. Křen. Má šmak, má šmak, má. No už je to tam moc, tak... Takže křen, ideální, dobrý na klobásu. Je teda od špaka kečup dobrý, ale pak jsme měli majonezu a tam je teda to moc nejel, tam je přišla taková umělá divná. To nevím, jako majonezu jsem neměl, ale křem doporučuji, výborný na klobásu, super, úplně geniální. Ten, kdo rozumí klobásám a párkům, tak prostě výborný, jako specialita křem, to nemůže chybět na žádný klobásu. No co jsem řekl, kotně, je to dobře. Jako... A poslední věc je tady něco pro Tomíka. To? Horký nápoj se zavrem, tak to tady máš. Paráda, můžu se léčit. Tak a tohle byl celý boxík. Mně teda přijde, že je asi nejlepší z tohohle celý. Toho roku. Počkej. Tohle. Někde mi to šlo asi něco. Nebo mi to si někdo volal. Paměť je to. Dobrý, tak pojďte zvuk tady. Mně teda přijde, že tenhle Brennus box je úplně suprově nadupaný věcma, který já mám hrozně ráda. Jsou fakt dobrý, jako fakt se trefili ten dobrý. Dobrý. Mám Jumex, bramburky, ježiš, tady všechno, kafe se hodí, tady ty bohemia. Samozřejmě křen a už jsem pochopil tu tvojí narážku. Už jsem si na to vzpomněl, mně to předtím nedošlo. Už předtím jsem to klobásy, bylo to myšlené jídlo, samozřejmě pubertáci. Klidně si řekněte klobása a máte to, ne? No, já myslím, že tenhle box je skvělý zakončení tohle roku. Mně přijde fakt nejlepší z tohle roku, všechno vyhovuje, všechno suproví. Takže já myslím, že tentokrát Brennus zaválil. No a my se s váma těšíme zase snad v příštím roce u Brennusu. A zase se mějte krásně a příště ahoj. Šťastné a veselé. Se ještě uvidíme, nebojte. Čau.